Čusík, tak zkouším nový formát, protože mám trošku pocit, že se potřebuji trošku vykecat a nebaví mě neustále přemýšlet u těch reelsek, že musím vždycky vymyslet jednu zajímavou věc, kterou se snažím předat a vím, že prostě dlouhý videa na Instagramu nikoho moc nebaví. Takže se mi tady teď nakupilo pár věcí, které jsem prostě zkrátka chtěl vám ukázat, protože prostě pro mě to je docela objev. Mám tady prostě značku Eucerin a říkal jsem si, že by bylo fajn a že by to třeba někoho mohlo zajímat, protože vlastně pořád jsem ten jeden z lidí, prostě co si tyhle všechny věci pořád kupuju za své vlastní peníze, tak mi přijde fajn docela vám říct, co je dobrý a co ne a já zkrátka vím, že pár sledujících prostě se mnou už došlo velkou cestu od toho, kdy jsem byl v buchtách a poradil jsem vám, že nemáte používat ručník, což prostě do dneška mě zastavuje mě hodně lidí, kterým prostě říkají, že jim to změnilo pleť, za což jsem rád. Takže značka Eucerin, já jsem si k tomu dostal, a to vlastně úplnou náhodou. Co ještě o té značce vím, tato značka nepatří vůbec pod L'Oréal. To znamená, že prostě nezdílejí stejný patenty. Oni mají vlastní výzkum, který prostě se zaměřuje, nejsou postavený na nějaký minerální vodě, která je bohatá na minerály, ale je to teda německá společnost a ta matka se jmenuje Beiersdorf. A ta vlastně teda vlastní tuhletu značku. Takže to vůbec není něco jako La Roche-Posay nebo Vichy, je to vlastně úplně mimo tady tyhle ty značky, což mi přijde, že je kind of nice. A já jsem se vlastně k tomu dostal tady skrz ten antiperspirant, který jsem prostě viděl, jak jedna holka na TikToku doporučovala jako úplný zázrak a já prostě zkrátka docela rád zkouším nový antiperspiranty a tohle to je vlastně antitranspirant, že to je právě přesně ten typ, že to prostě zabraňuje pocení. To znamená, obsahuje hliníkové soli, kterých se nebojíme, který víme, že jsou účinný, fungují prostě proti pocení a je velmi jemný. Dobrý je ho taky používat právě může to používat jak přes noc, že ráno už nemusíte, nebo normálně přes den. Neděláme fleky na tričku vůbec a má takovou neutrální vůni, vydrží tak prostě středně, stojí asi 290 korun, občas se dá najít, někde ho mají třeba na Benu, občas v akci, stojí 200. A tak jsem se jakoby k tomu dostal jako první věc a pak jsem najednou začal jakoby pokukovat, co mají prostě jinýho, jako mají značku a já jsem dostal od mého kamaráda Honzy nějaký vzorečky a tak jsem prostě zkrátka zkusil, tady mám právě vzoreček nějaký cleanser a jedno sérum a řekl jsem, tyjo, to je docela jako kind of nice, tak bych to zkusil a prostě já jsem pořád beru Kurakne, beru vlastně 10 mg obden, což vlastně pokud to neznáte, to je izotretinoin, který se bere na předpis a je to lék, který vám pomáhá vlastně upravovat stav vaší pleti, že zabraňuje nadměrný tvorbě akné a vlastně snižuje mazivost vlastní kůže. A já mám vlastně nějakou udržovací dávku a vlastně, takže se jako snažím vyhýbat zbytečně moc vysušujícím věcem, ale zároveň furt vím, že občas je tam moje pokožka hodně angry. Ne v tom, že by tvořila pupínky, ale prostě zkrátka docela hodně se mastí. A zvlášť prostě, když jako hodně cvičím, běhám, potím se, takže to znám. Takže další věc, kterou jsem prostě zkrátka vyzkoušel, byla tady z této řady Dermopure. Tady tenhle ten matující krém. A co mě právě zaujalo, jsem si procházel to složení a oni neuvádějí v jaký koncentraci, ale obsahuje kyselinu salicylovou, pak obsahuje, myslím, že nějaký L-karnitin, který, není to L-karnitin, takový ten spalovač, ale obsahuje to normální karnitin, který pomáhá, myslím, že proti nějakým pigmentovým skvrnám, ale nejsem si tím úplně jistý. A hlavně obsahuje, myslím, že v sobě taky nějaký silikon. Já mám rád produkty se silikonama, protože potváří takový jako super slippery hladký efekt a ten právě obsahuje i škrob, takže potom to vytváří takový jako super papírový a matující efekt. A mně se to strašně líbilo a strašně hezky to jako vyhlazuje a byl jsem úplně jako hooked. A pak mají úplně jako stejnou věc, která se jmenuje Dermopure Medical Fluid, a to je prostě, tohle se jmenuje Dermopure a tohle je Dermopure Clinical. A jako oni teď současně jsem si myslel, že tahle řada končí a tahle jako jí nastupuje, protože ty obě věci mají úplně stejný obal, jenom tady je 50 ml a tady je 40. Tady je takový to vzduchotěsný balení, kdy se vám to vytlačuje postupně nahoru, což je nejlepší pro zachování integrity toho produktu, že není vystavený nadměrně jakoby působení prostě kyslíku. Tady máte takovýhle klasický nozol.
a je toho produktu míň, jo. Ale občas si právě mají jako totálně podobné složení a ten se pořád někde dá najít právě v 50% slevě. Já ho koupil teď za 250 Kč další balení, tohle už je úplně prázdný, to vidíte, jak se to převažuje, že už tam je jenom zbytek v té pumpičce. A tohle je prostě zkrátka úplně stejný. No a co jsem teď vlastně, a tohle byly vlastně dvě věci, na kterých to prostě začalo. A pak jsem strašně chtěl zkusit, protože jsem viděl reklamy na jejich řadu Hyaluron Filler. A tato řada je prostě zaměřená na kyselinu hyaluronovou a často se jmenuje 3x efekto. Hyaluron Filler 3, I don't know, prostě trojitý efekt. No a o co tady, a já jsem strašně dlouho chtěl zkusit, začnu tímhletím, tohle je jejich epigenetický sérum, který prostě zkrátka má být jako to nejlepší, co si můžete koupit na nějaký první jako známky stárnutí, jo. A vlastně tohleto sérum se zaměřuje, obsahuje látku, která údajně která prostě zpomaluje stárnutí a nějakým způsobem jako vypíná geny stárnutí, jakože prostě ten marketing je úplně šílený. Já jsem se koukal oni na tuhletu svoji patentovou látku Epicelin. Nevím, jestli mají není patent, ale ta studie právě zmiňuje, že to vlastně ovlivňuje proces metylace v jednotlivých buňkách, který vlastně může ovlivňovat stárnutí, tím, že prostě metylace vypíná a zapíná některý buněční procesy. Prostě metylace je takový způsob geneticky, jak můžete vypínat a zapínat geny a tohle to právě upravuje proces metylace tak, aby vlastně zabraňoval stárnutí. Potom to taky obsahuje nízkomolekulární kyselinu hyaluronovou a taky ten jejich typický glycin saponin, který má jako ve všech těch produktech, které jsou hyaluron filler. A vlastně tohleto sérum teda nejenom, že vlastně doplňuje kyselinu hydratovou, ale taky vlastně zabraňuje předčasnému rozpadu kyseliny hyaluronové ve vaší pleti a taky obnovuje přirozenou tvorbu kyseliny hyaluronové ve vaší pleti, vlastně tělu přirozený. Co na tomhletom sérum, je to vlastně, má takovou jako krémovou, já vám to vlastně můžu ukázat, jsem vám neukázal vůbec žádnou texturu, jo. Vidíte, je to taková jako hodně jemná, milky textura, hezky rychle se vstřebává, to není problém, ale s čím mám problém, a toho jsem si všimnul i v některých recenzích, že prostě to sérum smrdí jako cibule. A mě to poprvé, když jsem ho zkoušel na ruku, tak ne. A pak jsem ho zkusil na obličej a prostě mě tak strašně smrděly prsty a smrděl obličej, že to opravdu smrdí jak cibule. A já už jsem asi rozklíčoval, čím to je. A je to tím, že když si dáte to sérum trošku víc na mokrý obličej, tak to vlastně způsobuje volatilizaci některých látek, které jsou v tom sérum právě, a to způsobuje to, že to prostě smrdí potom jako cibule. Když si to dám takhle prostě na suchou úplně hřbet ruky, který jsem si předtím ani nemyl, tak to nesmrdí. To samé na tom obličeji, takže pokud se ho budete třeba brát, tak tenhle malej hack, dávejte se ho na kompletně vysušený prostě obličej a budete v pohodě. Tohleto je vlastně hyaluron filler a je to vlastně je to ultralight takový hydratační booster. A co mají ještě společného tady s tímhletím, taky jsem chtěla jenom krátce pohovořit o tom, obě dvě obsahujou alkohol docela rychle ve složení. A musím říct, že jako takovej, chtěl bych se tak jako nepostěžovat, ale že prostě už mám zkrátka za sebou asi to období, kdy jako jsme byli všichni HRMem ovlivněný tím, že prostě musíme číst úplně jako složení do podrobna a prostě jakmile tam je alkohol, tak to nebudeme používat, když tam je parfém, to je taky špatný. A já bych ti prostě zkrátka chtěl říct, že prostě z toho složení nevyčtete tu danou formulaci, jo, a právě ten alkohol prostě sám o sobě vytržený z kontextu alkohol na kůži vysušuje. Ale prostě v tom produktu funguje tak, že prostě pomáhá odluhčit tu texturu, on se rychle vypaří a ten produkt se pak líp vstřebá prostě do pleti. Ale tady máte prostě hydratační sérum, který obsahuje hydratační látky, obsahuje kyselinu hyaluronovou, tohle taky. Jo, takže on je tak krásně gelový, ale vůbec ten alkohol z toho necítíte. Naopak díky tomu jako máte radost používat ten produkt, protože prostě zkrátka rychle zasychá, nemusíte čekat, než vám to zaschne, nějaký poklepávání a tohleto sérum používám na večer,
Tohleto sérum používám přes den, jsem s ním úplně nadšený. Tohleto fakt vytváří takový jako jemný glow, ta pleť je taková jako bouncy a taky zase obsahuje nízkomolekulární kyselinu hyaluronovou, tu vysokomolekulární, ta nízkomolekulární proniká do pleti, ta vysokomolekulární se spíš drží na povrchu a pohlcuje vlhkost, obsahuje zase ten jejich typický glycin saponin a funguje právě jak má ten, jak jsem vám popisoval, ten 3x efekt, že prostě doplňuje, zabraňuje ztrátě a podporuje přirozenou tvorbu kyseliny hyaluronové v pleti. Takže to si, já jsem si hrozně přál tady tyhle dvě věci vyzkoušet. Asi v nich jako fakt nadšenej a hrozně mě to baví. Jo, že jsem docela jako hooked na té značce. No a poslední věc, co jsem strašně chtěl zkusit, je nějaký její SPF. Oni mají sluneční řadu, oni pak mají, a nejvíc mě lákala právě tady ten zase matující fluid, který má SPF 30 a je zase matující a oni je hlavně marketovaný hlavně jako proti pigmentovým skvrnám. Klidně se můžeme spolu zkusit, on je zase trošičku, má hodně podobný složení jako ten Dermopure, jenom ten fluid, ten matující. Tenhle ten neobsahuje škrob, ta formulace je trošku jinak, obsahuje siliku a taky zanechává krásný matující efekt a podle mě já se hrozně těším, je to teda organický SPF, obsahuje organický filtry, není minerální, takže to nezanechává vůbec žádný mastný film a hrozně rychle se vstřebává. Podle mě to je docela vidět a jakoby, no, je super, já se hrozně těším. Teď jakoby trošičku hot topic, já teď v zimě nenosím SPF, protože UV index je v Praze prostě skoro 0 nebo 1, maximálně během poledne, takže UV ochrana není potřeba, pokud nejsem prostě na horách, takže se hrozně těším na jaro, až ho začnu pořádně používat a testovat každý den, ale takhle prostě, zkoušel jsem ho jednou do práce, vydrží ten matující efekt asi 5-6 hodin, což je dobrý a nemám vůbec jako pocit, že by mě ten obličej někde nějak jako tahal a tak, je to teda hodně individuální, já mám prostě masnější typ pleti, ale tohle mě prostě zkrátka tohle to fakt vyhovuje a podle mě vidíte, vůbec nezanechává žádný masný reziduum, ta prostě pleť je úplně jak papír. Takže tak, jo, chtěl bych říct, že vlastně nic z toho, není to nějak sponzorovaný nebo něco, všechny ty věci jsem si nakoupil za své vlastní peníze. Tenhle ten Dermopure taky teď měli v akci za polovinu protože prostě jsem si myslel, že ta řada bude končit za 250 korun, tohle taky 250 korun, jakože jsou to fakt vlastně víceméně hrozně dostupné věci, bych řekl, které mají opravdu jako super účinky a patenty za sebou. Jediný whiskynka tady, prostě co pak whisky? Ona je hrozně needy vždycky, když něco natáčím. Ale tohle je jediný sérum, je docela drahý, to stojí asi 1000, ale zkrátka to je docela dost nabušený těma svýma věcma. To jsem si pak ještě od nich koupil, ale to už tady nikdy nemáme, balzám na rty a ten byl taky někde ve slevě. A to je prostě klasický balzám na rty, ten jakoby tam asi nikoho nic nepřekvapí, ten je fajn. Každopádně to je asi všechno. Kdyby vás něco zajímalo, klidně mi napište, ozvěte se. Vůbec nevím, jestli ten formát bude někdy pokračovat. Chtěl bych natočit video s mým košíkem s zpěvkama, který tam máme jakoby nastřádaný, ale nebudu to samozřejmě nějak moc editovat, prostě ideálně, pokud doufám, že jste si u toho ty chceš jít do videa, tak pojď. Tak tady se nám rozloučíme, viď, hezky. Čau. Hele, dejte vědět, co na další formát říkáte a vidíme se třeba někdy příště. Čusík, ahoj.